Peter Pan and the Pirates je hra na NES. Předpokládám, že půjde o plošinovku. Zase růžová barva. No, čekal jsem něco vymakanějšího teda, i když nevím proč. Asi si budu muset posunout kameru. No, já to odstartuju a uvidím pak. Titulky, dobře. Tak, už zase někdo chce ničit svět. Pirát. A já mu v tom mám za sebe zabránit, jo. Nevím, jestli jsem, ale tohle vypadá ale mnohem líp než ten začátek. Čiže já to pauznu. Ale nevím teda, jestli jsem nepřeskočil nějaký intro, já jsem zmáčk start. Ono to hned začalo, jestli ten rozhovor tam ještě nepokračoval. Tak, animovaný pozadí. Co to je za skákání? Jak dlouho držím, tak dlouho skáču. A opakovaně, nemusím ani pouštět. Kudlička nějaká opožděná. Taky stačí jenom držet. Ale nemůžu se pak hejbat. A můžu se maximálně otočit. A ono to leze i do kopce. A tenhle nepřítel neleze. Ho takhle píchnu do hlavy rovnou. Nejde jo. Aha. On divný, umírají tak, že jenom zmizejí. Ale nějaká ženská. Tamhle nahoře mám skóre, pod tím mám nějaký prachy asi. Vpravo nějaká muzika, co dělá? Já se tady rozhlížím. Pauznu to. To bych chtěl nějak vypnout. Uvidíme. Vlevo nahoře nevím, to vypadá jako nějaká škeble nebo poklad. A pod tím taky nevím. No, to budou asi životy ty tři. Pavouk. Čekaj, můžu se skrčit. Jako můžu, ale pak nemůžu útočit. To tomu neříkají skrčení, jo. A tohle mám přeskočit? Mě to sejme. Ženská. To nehodná. Petře, bacha, na pasti. To mě nemůže nikdy oblbnout. No dobře, já jsem zvědavej. Nějaký pasti, jo. Růžový člověk. Zabitej. Jaká past? Já myslel, že to bude bedínka. No to teda bedínka byla, jako, ale... Tamhle to nahoře chci. To jsem měl asi... Nějak tu bednu tady nechat a po ní vyskočit nahoru, možná. No, ono tam bude furt, jo. No tak to mě jenom zdrží. Ničemu nevadí. Co tady za další? Nic. F jsem si vzal a mám furt 200 pade. Jak je to možný? Beden? Jo, to je životnost, ty bedny. On má pistol. Chci jít k němu. Zabít ho. Nevím, jako proč jsem to dělal vlastně. K ničemu. Nějaká živá huba, tamhle to. Tohle nejde sebrat. Aha, to můžu odpálit. Nahoře. Se nedostanu zase. Teď bude něco tajného. Teď bude asi smrt dole. To je tohleto. Taky můžu sebrat. Všechno budu brát. Tohle asi ne. Ježíš. Ale dobrý. Ne, to je začátek, já jsem umřel. A proč tam byla bedna teda? A myslel, že jsem propadl někam do nějakého bonusu. Se nejde. Dneska mi řekne, že se mám, nemám bát, nebo mám se bát pastí, a já už jsem to tady vyzbíral. Tohle radši přeskočím to místo. Počkat, ta koule vlastně jde odstřelit, jo? Můžu já útočit ve vzduchu? Nemůžu. No tak to ježiši, já jsem se vrátil do té bedny, co mi spadne na hlavu. No, tady nevím, proč jsem lez nahoru, když tahle tak houba je divná. Co je tohle to? A dej to, nejsi život. Nejsi. Co to?
Hej, tady zapluču do země. Aha, a ona mě odstřelí. Hovodí. Jo, Parchant útočil. Zákeřnej pták. Hele, tohle bych mohl odstřelit do něj. Jenže jak? Ne, já to tam nechám. Jdu pryč, nebudu to tady řešit. Vpravo jsou nějaký tři životy. No, nevím, jestli jsou životy, ale ubilo mi to vlevo, když jsem umřel. Dýmka takhle divně dole. Tuhle odstřelím. To neodstřelím. To proč to tady je? Aha, takhle, normálně. No. Dobře. Já myslel, že to mám trefit tím mečem. Dolů nejdu. Hleda, že bych tam omylem spát. Ale to... Ne, nebudu si to brát. Tam mohlo být něco dobrýho, když je to tam takhle zavřený. Tohle to je zase takhle schovaný. O! Aha! Já když skočím a držím nahoru. Ne, když skočím a dám nahoru, ne. No tak jak? Tak skáču a dám nahoru, ne. Tak mi ubývají ty F-ka. A lítám. No, ale já tam nedokážu zbejt. No. Ale nemůžu zastavit. Dobře. Zastavuju tak, že dám dolů. Asi. Zabitej, nevím, jestli se nezabil náhodou o mě. Jasně, tam už byl konec, já propadnu mezi houbama někam, kde to ani nemá jít. No, takže já mám... Ale já mám lítání, takže teďka... Teďka nevím, proč bych tady do toho měl líst. Jako vyskočím, nastartuju lítání. Tohle odpálím, k čemu to je. Nevím. Houba, která už víme, že mě odstřelí. Já tady vlastně jdu takhle zbytečně pěšky, abych mohl klidně letět. Tamhle je F-ko. No, sebral jsem si F-ko. Zabiju ho. Asi se to nevyplatilo, protože mi ubral zbytečně. To bych mohl asi sebrat tím lítáním, že bych letěl jenom do strany možná, ale riskovat to nebudu. Se radši dostanu dál, tady stejně by mi to nic pořádného nedalo určitě. Jo, to mi přidalo životnost, tahle ta víla. Pane bože! Har, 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 vyhrál jsem. Myslím, že je čas změnit pravidla, říkám, jo. Protože jsem umřel. To jako nevím, no. A teď se podívám na ten příběh. Start. Odmáčknu. No, to byl celý příběh, no. Aspoň to nezdržuje. Podívám se sem, jestli tady něco není náhodou. Čekat ještě, že bych takhle mohl vyletět. Já to nemůžu vypnout ve vzduchu, já musím na zem. No, takže nic. On se mě zabil vo hlavu. Vůbec nejde zabíjet ty nepřátelé. Ale tamhle životnost. Pojď sem. Ej, teď jsem tam nechal lítání. Jen kvůli životnosti. No, mám to. No, už se tam vracet nebudu. Pavouk mi přistál na hlavě. Sbírám nevím co. To mě to taky přizabilo. To mě taky přizabilo, to je mi jasný. 11 životnosti. 10. Ten pták, já nevím, jestli ho zapíchnu nakonec, anebo jestli se zabije o moji hlavu. Můžu se zase vyzkoušet. No, to bylo by... No tak co to je, tohleto? Vždycky od začátku úplně. A mám 9 životnosti, no. Na začátku. Čím dál se dostávám, míň. 8 životnosti. 10.
Mi to přidalo, jo, že mi spadne klec na hlavu, tak mi to přidalo. Asi, že jsem sebral tu bednu. Ta bedna přidává. Čeká, tak to si vemu. No, přidala dva. Tak zabit to, tohle si taky vemu, když to přidávám. Se tam teda ještě vrátím tamhle. Tak já už se tam nevrátím. Když tady jsou věci, tak já si je nejdřív vyzbírám. Tak. No jak to, že teďka jsem spadl dolů? Jsem chtěl. A když chci jindy, tak to nejde. Takhle přeletím. No, teď to třeba nešlo. Ono jde jezdit šikmo. No, nevím, jestli to za to stálo. Ne, tak já ho musím zabít. On se ke mně nasaje a zube. Ten oheň zase, celou dobu, co tady čekám, tak se nic neděje. Jak to neskočím, tak bude flusat oheň. Tamhle je zase lítání, ale já se na to vykašlu, když ho mám už málo, já ho nepotřebuju. Dokud jsem nevěděl, že nemůžu lítat, tak by to šlo líp. No, zase mě zabil, že jo? No, to číslo se tam změnilo, nevím, jestli se snížilo, nebo... No, ještě dva mi ubral. Počka, tohle bych měl radši asi přeletět. Tak. No. Sakra, mám málo lítání, teď mi to zase nevíde. Jak je to s tím skákáním? Jde to ovládat dobře? To, tak proč se bojím? No, já takhle skočím. Ono to zase skáče furt, dokud držím, když jsem zrovna nechtěl. Jsem chtěl skočit co nejvejš, tak jsem to držel. A pak už jsem to mohl pustit, když už jsem padal dolů, jo. No a teďka mám 15 životností, jak to jsem měl předtím 9? Už mám 11, no. Dobře, no, jsem si nestěžoval kvůli tomu, aby mi to snížili. Ježiši, neviditelná tato... Hlavně, že mi to ta ženská říká, no. Tak. Urychlení. Jak to, že teďka jsem letěl tak daleko? Jak je to možný? Aspoň mi to přišlo, že to bylo dál. Jsem to nikdy neměřil. Čekaj, to je radši přeletím. To je radši taky přeletím. Co to je? To je nějaký pirát. To si dělaj srandu. To si ze mě dělaj srandu. To už opravdu dál umřít nešlo. To byl poslední díra, kde šlo umřít před koncem. Ach jo. Jsem chtěl ušetřit lítání, no. Tak, teďka na první život, jo. 10 životnosti, tak to je akorát. Ani mi to neubralo. To lítání je hrozně blbě ovladatelný. Což jí zabít nejde. Už jsem zkoušel poprvý. Fialový domorodec. Když on se otočil proti mně, au, jsem si potřeboval doplnit. Chvíli počkám v té bedně, no, když mi to doplní. Proskočit plošinkou dolů nejde. Nepřítel s pistolí proti mně, to je spravedlnost, to samozřejmě. Neznají takový slovo ani. Já nevím, jestli to mám sbírat tohle. Au. Radši přeletím, bude to bezpečnější. No, tamhle mi ulítly životy, ale kašlu na to. Tam mi přilít na hlavu. Se odvážil to přeskočit. Jsem věděl, že se tomu nevyhnu nikdy. 20 životností, to je ještě dobrý. 19, to je ještě dobrý. Tak teď se konečně dostanu do druhého levelu. Nebo co je tam. Jestli tam bude opakování toho prvního. Tak. Ježišmarja. Jsem mu nejdřív věřil. Že mě nechá na pokoji.
Vypadni, vystartuj nahoru, ty blbče, on se tam zasekne a neumí vystartovat. A hlavně, když ho něco trefí, tak on padá dolů. Pane bože, já to nedám na poprvý. Na jeden život to nedám prostě. Na jistotu. Díry budu přelítávat, žádný padání do... To mě jako zabilo? Dobře. No. 2 metry od začátku jsem mrtvej. Tak to už se můžu zabít rovnou. Zapte mě. Ten oheň nějak rychle zabíjí. Tak a teďka. Už vím, že oheň zabíjí. Takže musím dávat na něj bacha. Au. Tak. Tady je past. Já to chci, protože mi to přidá životnost. Možná, kdybych tak přeskočil trošku, tak by mi to nespadlo na kedlu. Já na to kašlu. Já to udělám tady přeskok. Já jsem skočil až do exitu. Jsem držel doprava, co to je? Nevím, jestli to k něčemu bylo, nebo jestli to bylo náhodný. Tak já to hraju jak pako a pak stačí prostě skočit do exitu jenom. Na začátku. No to nic nedělá, jenom mě to chtělo vyděsit, nebo co? Nejde ani otlačit nic. To tam je jenom tak asi. Já nevím, ta koule je divná, to vypadá jako, že ji mám sebrat a pak ji použít někde, ne? Jí odstřelit na místě. Hele, teleportační houba. Ale to je nebezpečná. Tak, budu držet doprava. Dobrý, taky dobrý. Tak to jsem taky nečekal. Co se tady ještě dočkám teda? To by mě zajímalo. Určitě se má sebrat ta koule nějak. Já jsem ji hnedka... Hnedka jsem ji odprásk. Určitě ji s sebou nesu a potom ji hodím, kdy potřebuju. Jinak by nebyla tam vždycky nahoře a tady úplně dole. Divně, nesmyslně, bez nepřátel. Jak to? Jak to, že někdy spadnu? Chcípni! Hele, koule, ale jiný, ty asi nepůjdou, no, ty jsou normální, pozadí, no tak teď už bude střílet, no jo, a dokonce jdi nahoru. Teď jsem chtěl říct, tam nebudu padat dolů, tam skočím, protože bych mohl propadnout mezi, a než jsem to dořekl, tak jsem propadnul mezi. No nechápu tu houbu teda ještě. Jdu na houbu a držím doprava. Jestli mě tam teďka portne zase až nakonec. Podle mě to bude nějaký náhodný divně. No, teď už se bojím i toho ohně. A ženská mi tady něco řekne. Že bych teďka vyzkoušel, tady je klid celkem. Tohle zabiju. Ale já jsem to sebral a on po mně nešla ta klec. Sedí mi na hlavě pavouk. Dobrý, jo. Všechno špatně. Zapíchnu. Nejdřív si mi ale musel ubrat, jo. Houba, takže. Držím doprava. No, tak já nevím, jak jsem to udělal. To, jestli je to náhodou, tak nevím. Pojď dáte, mám 17, vemu si to, mám 22. Radši to přejedu, bojím se všeho. Tohle taky radši přejedu. Já věděl, že se otočí. A teď píchám do hlavy a on mu to nic nedělá. Dolů, ty blbče!
tak zabij ho, ne. Má nějaký tupej nůž, nebo co? No, tady spadnout můžu, a dokonce chci. Jak to tady, dolů? Já nevím, jak bych to měl jak sebrat, sakra. Člověk to chce tady zkoušet a nějak se mi to nedaří, no. Už má málo. Předtím mě to tak hezky hodilo do exitu. Teďka budu mít smůlu. Proč se bojím? Proč tam doletím? Dobrý. Hookovi piráti jsou pořád v Neverlandu. Vrátím se a vyhraju zpátky ostrov. Jak vyhraju? Cože? Jo, já mám všechny vyzabíjet, abych mohl jít dál, jo? No to ne. A já nechci. Když jsem se konečně dostal sem, tak mě zase pošle bába zpátky. Jak se tam asi mám dostat? Já nemám lítání. To tam taky nevyskočím. No já jsem mrtvej. Bych musel tady nějak to, no jo, dobrý, no. Tak já ještě musím jo, možná proto mě to vykoplo. Až tam. Protože tam už nebyli nikde naživu. Aha, to je možný. To je zase naopak dobrý, ale potom. Že to nemusí mít vlastně celý, ale ono mě to odkopne jenom k nějakému pirátovi. To vyzkouším, jestli mě to zabrzdí. U něj. Tak se ukažte. Letím, letím. A co mě to tady vykoplo a nic tady není. Už tady. Že by s takovým předstihem. Co s tím teď? No, to si neseberu. Křídla bez křídel si nevemu. 6 životnosti, no. To není moc dobrý. Jak to, že mám 250 lítání? Protože asi jsem umřel. Tak mi ho doplnili. Takže mám 4 životnosti. A už doletím do exitu. A teď už mě musí vzít. Jak to? Jak já se vrátím? No to tady mám všechno vyzbírat. Tohleto! Já jsem ještě letěl. Tamhle vpravo nahoře mám 1. Nějakou hlavu. To bude ten pirát. A teď už tam nikdo nebyl. Tady nikdo není. Hele, ona vyděsila toho ptáka. Nebo ho změnila tady na toho anděla. Maria. Tak pojď. Čekám na tebe. Na tvůj zákeřný útok. Stejně mě kuchnul. Co je to tady za díru v tom stromu? Že se tam nějak divně zasekávám. Já mám tam vlíst třeba. Proč jen to tady zastaví? Tady chodí. Toho jsem předtím zabil. Už je jich 0, hele. Teďka bych chtěl naskočit na tu houbu. Si myslím, tohle si ještě seberu. Teď mě to hodí do exitu. Ježišmarja, ono mě to háže tam, kam mířím. Ne, tak to mě háže prostě kam mířím. A nějakým způsobem to asi ovládám. Já tu houbu nechápu. Musím tady být tak dlouho, dokud ji nepochopím. No. Houba. Houba. Tak budu držet nahoru. Ne, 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 ne. To je zajímavý. Takže já když padám a držím nahoru, tak on za chvíli chytne lítání, jo. Musím vyzkoušet.
Nevím, jak to lítání funguje, ale hlavně nejde vypnout. Všichni mám zase málo, už se tam zase nedostanu, když tam dojdu. Tak dělej. Tady potřebuji přeletět. No, už nemám lítání. Chci teda vidět. No, tady člověk by si řekl, že přeskočím to na ty houby a to je bezpečný, ale není. Ne. Chtěl jsem to jít opatrně, abych neskočil do té díry tam. Tak jsem skočil do té první. No, takže 9 pirátů mám sejmout, už to víme. Vpravo jsou piráti, vlevo je život, nahoře je životnost, v prostředku dole je lítání. No, to je sice pěkný všechno, ale ještě by mě zajímalo, jak funguje ta houba. Teda mě teďka nemusí zajímat, protože stejně musí mít pěšky a všechny je vyvraždit. A proč jsou ty koule tamhle nahoře, kde je nemůžu sebrat? To mě taky ještě zajímalo. Oni se určitě nějakým způsobem sbírají. Tak, no, tohle nechci. No, takhle jsem ho touhle koulí předtím minule zabil, tak proč tam furt byl? Ale radši přeletím. Ještě 4. No, počkám, mám 23 nějak hodně životnosti. 28. Ono mě to ožehlo i takhle. To nebyl dobrý nápad přesto takhle nízko letět. Do hlavy. 16 životnosti, to už se mi podobá víc. Kolik? Ještě 2. Jeden bude tam na konci a jeden je tady. Tohle radši vezmu takhle. Tak tady na konci bude chodit ten jeden sem tam, takový ten divnej. Tamhle ten. Už nevím teda jako... Prostě zmizel. Dobře. A jdu. Konečně. Tak. A poprvý. Dobře. Ježiš, kdybych to nechránil. Kdybych se nesnažil, abych to zachránil. Ten pád. Tak bych žil. No. To mě vyděsilo, jak to takhle spadlo šikmou. Jau. 14. No co to je za kolize? Tak tam nemůže být normální zeď. No ona tam není vůbec zeď. Mně to přijde, že to bylo nějaký takový jako trošku zeď. No tady skočím, zaseknu se. Ale když jdu doprava, tak se nezaseknu a spadnu dolů. Žádný zdi, radši nevěřím. A teď musím k tomuhle skočit. Se mi teda vůbec nechce. Tak. Padni pavouku. Co to bylo zase za nadskok jsem tady udělal? Jsem nalez na tu plošinku asi. A ještě se rozhodl, že půjde dopředu a ne, že bude střílet. No, ještě 5. To nedám, mám 12 životnosti, to je málo. Mám 11. Mám 12. A mě netrfí, Ježíši Kriste. 14. Musím skočit na hlavu. Tady musím rychle na něj zabít ho. Mám 14. A tamhle dole je něco, co jsem předtím sebral, nevím, k čemu mi to vůbec bylo. Radši jdu. Nemůžu tady myslet.
To bylo dobrý. Ještě žiju. Pavouk blbej. Jsem se tam nějak zasek za těma koulema blbejma. No. Jenomže jsem chtěl tu růžovou odstřelit, i když tam nikdo nebyl, kdyby se tam náhodou objevil. Já nevím, proč tam vůbec dávají. Ale to půjde. Ten druhý ještě půjde. Jenže já tady hraju proti kolizím a ne proti pirátům. No, tenhle ten mega pavouk, to je taky věc. Člověk nemůže chvíli ani někde rozmýšlet, něco vyměřovat a hned mu pošlou mega pavouka na hlavu. Jsem se ani nehnul, jak to, že to najednou spadlo? Tak. Kolik mám? 17. Dobrý. Co to mělo být? Spáchal nějakou sebevraždu, co to mělo znamenat? No já si nestěžuju, takhle by to mohli udělat všichni, jo. No to radši přeletím. Jo, tady je ta specialita. Nevím k čemu. Nevím si tady toho životnostňáka. Tohle snad přeskočím, no jen tak tak, tohle radši přeletím, už si nevěřím. No vyletím nahoru, aha, on se tam nedá přistát, dobrý. Tak poples, no. Dobrý, no. Jo, nebudu si stěžovat, jasně, pavouka na hlavu. Mám 9. Jak to, že mám furt 9? A teď 10, když mě trefil. Nějaký kazy se tam jevějí. Jsem měl 9, sebral jsem bednu. Furt jsem měl 9, pak mě trefil a měl jsem 10. Jsem v díře. Odkud je hubený východ a oni mi tam hodí pavouka na hlavu. Kolik? Ještě jeden. To bude tady ten. A ten vždycky nějak sám zmizel. Zmizni. No, nevím, co to má být. Asi když ho přejdu, tak on zmizí, tak to já ani nemusím zabíjet potom. No a jsem zase tady. V mým oblíbeném levelu. Ne, tady musím vylítnout. Tak, tak seberu, hlavně nepadat z plošinky na plošinky, to je nej... A tady je zajímavý, že doprava nebo doleva nemůžu. Ale jinde jdu a propadnu a se spadnu úplně dolů a zabiju se. No tohle je taky dobrý, no. Radši vyletím, to nemůžu v životě vyskočit. A ještě žiju, mám 10, no. Moje oblíbené číslo. 11. Lítání. 9. 11. No, 20. Jsem se nějak zmoh. A ježíš. Nevím, proč je tady ta bedna, když on mě stejně nemůže trefit. No, ale tenhle jo. Zabiju, proto se nevracím, onem pryč. Nevím, 23 mám hodně, takže zdrhám. Co to je zase tohleto? Au. Dobrý, no. No, nevím, no. Nevím, co na tohle říct. Úplně bezpečná situace, dělo mě trefí do kajbule, schodí mě dolů. A nevím, co oni by dělali proti mně, kdyby tady neměli ty díry. Počkat, houba. Hop. Tady jdu dolů, jo, tady jsem přesně skončil. Tady jsem minule skončil. No, tamhle jsem měl poslat tu kouli. Tak dělej dozad tak.
Jo, radši jsem se nechal trefit, než abych tady zkoušel nějaký nebezpečný úkroky. Koule. Proč je tady koule? Ale to už vypadá, že je konec. Šéfik. Šéfik mizející. A jsem tam, já věděl, že to dám. Zase první grafika, já jsem čekal něco novýho. Kolik? 9. 9 pirátů. Vlastně. Míří doleva, střílí doprava. Ježiši. Ale zabilo ho to, že jo? Není tam se mnou, doufám. Mám 31, kde jsem to vzal? Tohle odpálím, třeba to někoho trefí. Já jsem se tady zase k houbu. No, tohle to asi mělo trefit. A tady je měkej. No, konečně šel čestně čelem na souboj. 250 lítání, to je asi maximum. Uá! Konečně chcíp. Si to tady vyzbírám, co ty? Počkat, tady je životnost. To bych si docela vzal. 38, tolik jsem ještě neměl nikdy. Já nevím, já to radši nebudu používat, protože nevím, co tady je. Nebude tady někdy nějaký boss taky? Jsem měl použít asi na něj tu kouli. A ještě to jako sejmulo. 44 životnosti, se překonávám. 46. Už je to lepší. Když se konečně dostanu nahoru, tak on je naschvál dole. Dobře, ještě jeden. Takže už zase ten šéf. Šéf banditů nebo pirátů, tuhle si sbírat nebudu teda u ohně, to na to zapomeňte. Zmizí zase. Zmizni, tě nechám projít a ty umřeš stářím. Jo, dobrý. No tak to bylo lehký. 51 mám životnosti. Takový skóre. A sakra. Nebude to boss? A dobrý je, že to není na čas aspoň. A sakra. Jo, to byl bonus asi. A nový prostředí. Já jsem se tak bál, že někam spadnu, že jsem si nic ani nesebral pořádně. Já mám 2 lítání, to není moc. Tu 12 jich mám zabít. No prčic, tohle to mohlo sejmout a koule. Ale ten nestřílí, tak ten mě nevadí. No, pokud mi neskočí rovnou do chřtánu. Ten parchant on na mě reaguje. Tak já vyskočím, tak on se otočí a jde po mně. Vítání, životnost. 2 pryč. Tak. Ten nestřílí, tenhle to střílí. Au. Já skákal, je by mě sežral ještě krokodýl. No, tak tohle bude těžší. Ale úplně nejtěžší jsou ty kolize, no. No. Ale tohle bych mohl teďka využít. Vypadni! Puste mě, já nechci tak daleko. Ježiši, ono je to nějak náhodný, opravdu. No, mě to hodilo do exitu. Jak to, že mě to pustilo dál, když jsem neměl sebraný všechny piráty? Divný. 53 životnosti. Ježiš, oheň ve tmě, že ho ani nevidím.
Mě nikdy nenapadlo, že takhle může vypadat oheň ve tmě. Není to náhodou ten první level. To vypadá jako ten první level, akorát ve tmě. Ti umím lítat, tak se tady blbnu. No, to bych se o něj nesměl zasekávat pořád. Takže tam už nebude víc levelů, jo? Mi chcete říct, to je nějaká blbost, ne? ...57 životnosti. Hele. Macatá životnost. To je myslím za 5. Dobrý, no. Jsem si říkal, skočím na houbu, třeba mě to taky odpálí do konce levelu. Odpálilo mě to do konce života, no. Macatá životnost, pojď sem. 70. Tady ta klec dřív nebyla. Je to trošku jiný, no, ale i když je to stejný, já to moc dobře poznám. Tu houbu už nechci. Daj tu houbu nad díru na schvál. No tohle potřebuje zase odpálit tu. No, tak mě tady ukuchej. Tak. To je ještě lítání. Tak mě zobne do hlavy, ubereme jedna. 58 životnosti. Tam jsem si mohl nechat zdát předtím. A minule, jak spáchal sebevraždu, tak to asi bylo tohle. Já jsem to odstřelil, nějak jsem si to nevšiml. Ono to sejmulo. No sakra, 5 životnosti v tahu. Tak tohle přelítnu, on zmizí, jak ho přejdu, že jo? Jo. No a co bude teď? Teď bude zase pod mě ten druhý level. No sakra. Chcete říct, že tam už nic nového nebude? Jenom čím dál horší barvy. Dej mi životnost. Všechno tady vykuchám. To je to... Já ani nevylítnu nahoru. Chci nalíst na tu plošinku doprava. A ono z nějakého důvodu mi to vypne lítání a spadnu dolů a tou mezerou úplně pod zem. Kolik mám životů? Jeden, no. To bude konečná. No, jsem si myslel, jak mi to krásně jde. Ale jako život mi to sebralo a nechalo mi to životnost, to je taky zajímavý. No, já jsem chtěl normálně vyletět sem a takhle. No tak proč, když se dotknu té zdi, tak mě to schodilo dolů? Bába je na mě naváděcí. Jakmile jsem na její úrovni, tak hned jde po mně. To sakra bylo počkat. Počkat. Ještě tohle si seberu. Se skrčím a skočím. Tak skočím nějak vysoko, když držím. Než normálně, vypadní pavouku, jsem přesně čekal. Normálně skočím takhle, když se skrčím a držím, tak skočím mnohem výš. To mi nikdo neřekl. Nečekal. No, takhle můžu sbírat ty věci, na které jsem nedošáhl minule. Ježíš, teď mi budou padat krápníky na hlavu. Mám 57 životnosti, takže to je dobrý. No, třeba tohle budu umět sebrat. Pokud mi na hlavu nespadne pavouk během toho, co skáču. Já jsem chtěl vidět, co bude dál, sakra. Protože když už se dvakrát opakují ty levely, tak pak už musí něco být. Třeba konec. Což by bylo teda krátký. Musím zkusit ještě jednou.
protože chci vidět, co je tam, a jestli se tam už nikdy v životě nedostanu, tak teda musím, když jsem teďka ještě přišel na to, jak se hodně skáče, no. Teď budu mít výhodu. No jo, to se skáče parádně. To vyskočím klidně i sem. No jo, hehe, sice je to k ničemu. Ale dobrý. Ještě 7 pirátů, takže to bude úplně jednoduchý. Když padá pavouk na hlavu, stačí sekat a on zemne. Tohle to chci. Jsem tady měl pořád problém s tím, že jsem musel používat lítání na to, abych někam doskočil. A teďka ten problém už nebude. No, krásně si to seberu. Tady taky. No, tak teď to bude mnohem jednodušší. Snad. Aspoň mi to tak přijde, že by to mohlo být. 250 víc nejde, jasný. Dobrý, 29. Na to, že jsem v prvním levelu, tak je to hodně životnosti. Oproti mým minulým pokusům všem. Tohle to nevím, jako že bych to odpálil doprava, ono by ho to tam sejmulo. Tady poletím. Ne, toho nesejme, tak já nevím. S těma koulema ještě neumím zacházet. Tady to je hrozně nebezpečný. Životnost. Hele, on se vrací. Tak. Tady už nebudu muset lítat, tady budu prostě jenom vysoce skákat, to je bezpečnější. Škoda, že nemůžu v letu sekat. Se taky občas hodilo. Třeba teď. Ne, to jsem odsek na špatnou stranu, kruciál. Mám 30 životnosti, ale dobrý, ještě žiju. Tak. Co to je za tu animaci? Pod těma sloupama, to jakože je to ve vodě. Takový divně 3D, 2D. Izometrický všelijaký, teď jsem nevěděl, jestli mám velký skok nebo ne. Tebe zabiju a ještě si tohle to vemu, tak dělej, pojď. Tak. Pak úplně zapomenu skákat málo. Jo, tohle je ten můj problém, kde jsem umíral a mám životnost 30. Tady nechci to sbírat. Vím, jak to minule skončilo. Uf, jsem zabrzdil nějak na kraji. Kolik? Ještě jeden. To je ten poslední dědek. Už by měl být v pohodě. Kde? No tady. Přeletím, on zmizí a jdu. Počkat, to jsem si ještě mohl vzít tu bednu dole. Tak, dobrý. Zatím mi to jde dobře. Tohle by mělo být to jednoduchý. Ale nadúcanec. Tak. Co ty tady vymýšlíš nade mnou, prosím tě? Jsem tam vyletěl po starou dokonce tentokrát. Teď bude bába, že jo? Ale vylezla pozdě. Sakra, proč lítám? To je zbytečný. Ještě jsem furt zvyklý na lítání. Zabít.
Que os caninhos adoraram. Jak je to najednou o mnoho lehčí. Chcípetí? Co to mělo znamenat zase? 58, radši ani nechci vidět, kolik jsem měl předtím. Ne? Nechci, aby mě to odstřelilo. Ještě 5 jich musím zabít. Zase tohleto lítání, to nechci. Omylem to zapínám. Skrčit. Vypadni. Skočit. Zabít. Ale se tak divně zabíjí tenhle ten. Někdy na jednu ránu a někdy na něj sekám a nějak se mi to nedaří. Lítání docela mám, to nebudu doplňovat. Ale radši takhle přeletím. Šéfik. Tam. No, jsem úplně takhle nechtěl. Ale dobrý. Tak, 4 životy, ale. Jo, takže tohle má být ten bonus, jo. No, nevypadalo jako, že by mi tohle dalo život. Skočit dolů. Už takhle, to asi, no, dobrý. Tak na to, že ten symbol, takovýto kolečko, bývá občas dost schovaný nad ohněm a podobně, tak jsem si myslel, že by to třeba mohlo dávat život, a ono nic. Čeká, tady dole někdo vyběhne, jo, bába. Tak. Tohle nahoře taky musím sejmout. Skočí na hlavu pavouk, že jo? Až teď. Houba. No tu asi kašlu. To bych si akorát přidělal práci. Tak tohle. Tohle asi nevyskočím ani s velkým skákáním. Vyskočím, jo. Jenže on mě trefí do kebule. Schodí mě dolů. Tak, už je po něm. Ježiš. To je parchant. On totiž, když mě trefí, když já letím, tak mě to hned začne padat dolů. No, což znamená, že když já přeskočím malinkou děuru a jenom se odlepím od země a on mě trefí, tak už spadnu dolů. Teď použiju houbu, protože by mě to mohlo poslat někam tam. Ale na ducanec. Někam mě to posílá. Už by mě to mohlo pustit? Že ona mě to pustí přímo do chřtánu tomu idiotovi. Tak já nevím, ale tohle zrovna není moc lehký, tenhle level, abych ho šel pěšky. No nevím, jestli tu houbu mám riskovat ještě. To ještě jednou zkusím. Když tak zapnu hned lítání. Proč jsem nezapl lítání předtím? Čekám, až mě to někam pošle. Já jsem furt věřil tomu, že mě to nepošle do díry. Mám životnosti 69, je to dobrý. Ne. Leda s velkým skokem. Přes takovýhle díry. Už, ale to byl už až moc velký skok. Zase klec. Bábo, pojď sem. Já mám 74 a chci si sbírat jednu blbou bednu na nějakém ostrůvečku, na který se nedá trefit. Je to normální, tohleto. Proč to tam všechno nenechám a nejdu jenom dál? Poslední život, no. Naducanec. Jdu na houbu radši. No, samozřejmě to schodí hned. Potřebuju dozadu.
Tady byla bába. Jak to, že tam byl ten nepřítel, když tady byla bába? Tady už jsem byl a všechno jsem zabil. A zase tenhle ten. Dobrý. To radši přeletím s velkým obloukem. Tak. Taky. Nikomu nevěřím, ani pavoukovi. A pavouka jsem radši zapomněl, protože kdybych si na něj vzpomněl, bych se ho začal bát. Že mi vyletí na hlavu a spadnu do díry. Počkat, tamhle nepřítel, tam musím. Au. Půjdu horem. Tak, sebral jsem tu speciální věc, co nevím k čemu je. Ale žiju. Kolik? Ještě jeden poslední dědek, takže to máme vyřešeno. Já tady odstartuju. Tak. A doletím do cíle. Uf, tak tohle mi dalo zabrat, teda takový zbytečný, zničený život. Ale dostal jsem život, za 100 000 je život. Tak když nebudu dělat teďka blbosti, tak snad tady to by mělo být vše jednoduchý, ne? Minule jsem to nějak zvládnul. Teď to zvládnu ještě líp. Hlavně nepadat do děr. Neskákat tady na tu houbu, která je schovaná v díře. Tady bude chvíli vraždit, ale mě to moc nevadí. Pták, zákeřný útok ze zadu, to už známe. Ježíš, neotravujte. Lítání mám na maximum. Houba, to radši přeletím. Nějaká výdržená bába. Naducanec, dej to sem. Sem to dej, kam to letím. Sakra, neplejtvej to lítání už. Jsem ztratil nějakou svoji jistotu teď. Ježiš, oheň zase, neviditelný ve tmě. Tohle si asi radši vemu, když už umím skákat. Myslím, že mě nevidí. To radši přeletím. To je bezpečnější trošku. Zase díl to trvá, takže když mi skočí pavouk na hlavu, tak jako třeba teď, tak to ani nebude dobrý. Tak. A už je tam jenom dědek. Já se tady vzlítnu a letím do exitu. Dobrý. Tak. Nanucený životy přímo ke mně, tak se mi to líbí. Osmdesát pět, kde já to beru? Ne, sem dolů nejdu, tam jsem minule šel a to bylo... Byla moje konečná. Osmdesát pět. Jo, tuhle kouli odpálím sem. To sejme hezky. Tak tohle si teda vyzbírám, i když bych jako nemusel. Takže tohle tam radši nechám, to je tam nějaký moc nebezpečný. Dvě bedinky. 90 mám. Ty pavouk blbej. Chtěl mě nachytat a málem se mu to povedlo. Tak houba, jelikož jsem tudy ještě nešel, tak houbu nechci. Bába. Stejně vždycky zasekne u tohohle stalagmitu, nebo co to je? Prčic. Já tady umřu. No, já jsem mohl sejmout.
A bylo to tady moc nebezpečný. Dobrý, mám život na 77. Zatím žiju. Zatím to jde. To je nějaká koule, která by mohla někoho sejmout. Ne, bylo jen tak. Ale konec. Tak tohle si ještě vemu. Tak. Hele, další život. Jsem dostal nějak málo bodů. O, jsem na lodi. Doufám, že se tady nikam nedá zase spadnout. Z lodě, v lodi by neměla být díra, ne? Snad. Co to je? Tady je díra. Se ještě podívám nahoru. Nemůžu vejít třeba. Teď skáču před čísla, před menu. Koule. A, sejmula, dobře. To je nějaká rozpůlená loď. Jo, to jsou lodi jako takhle... Já myslel, že je to bok lodi, ono je to jako přijít jako dopředu. Profil lodi, nebo jak to nazvat. Portrét lodi. Jako portrét člověka, to zní divně. Čekajte, tam si nějakým skáknout. Tohle F-ko bych si vzal, ale už si ho nevemu. Je to tam moc nebezpečný, tam rozhodně padat nebudu, půjdu horem. Bába dole, tam spadnu radši tady prostředkem. Aha, tam neprolezu. Já tam polezu radši tudy. Ježišmarja, byl nějaký nebezpečný. Tady vyzbírám, tak odejdi, zabiju tě a jdu. Kolik? Ještě 8, jo, sakra, kolik jich tam bylo? To bylo více než 9. Co teď? Co teď? Co to má znamenat? Tam něco tam je, ale... Jo, já mám lítání přece, já jsem úplně zapomněl, že umím lítat. Uf. No, kdybych neměl lítání, tak jsem vaj. Byl tady zeď. To taky nemůžu. Takhle nemůžu. Musím až tudy. Ušš. No, lítání. Dělo schovaný, že ho skoro ani nevidím. No, 78 životnosti. Jasně, střílej si do mě klidně. Si do mě klidně střílí. A ještě jsem zapnul lítání. Jak nevím, co by se stalo. No, asi to vím teda. Ne, nepůjdu si to brát. Já to nepotřebuju, tu životnost. Protože mám 76. Dvojdela. Tak budu muset lítat. A oni mě schodí přímo do toho. Ne, žiju. Tak. Si trošku doberu životnosti. Tady tím opravdu nejde slíst nějak. Nejde. Nejde propadnout plošinkou. Já to musím furt nějak takhle složitě obcházet nebezpečně. Až že to tam skoro asi i nechám, protože tam se bojím. No, musím letět. Co to je za lodičku tohleto? Já mám 100 lítání jenom, to není moc. Prčic. Rychle, rychle leď. Jak to, že jsem spát? Já žiju. Nevím, proč se mi to vyplo v půlce. No, jak se tam mám dostat? To mám obletět? Hele, to je ten. Jo, to jsou oba v sobě. Já to musím nějak obletět. Takhle. Koule, zabije! No, a on přebliknul na toho šéfa. No tohle už nevyletím. Tamhle je houba. Kruci. Do prčic, možná bych to přeletěl. Neměl jsem se vracet.
Zase celý znova a poslední život, jednou někam spadnu je po mně. Ale zbývá zabít ten poslední, protože tady už nikde nejsou. Já nechci lítat. Ještě to byla podlaha, tady není poznat, co je podlaha a co ne. Lítání. Musím si vzít lítání. Prčíce je tam takhle blbě. Tak, ale neskáčou tady pavouci na hlavu aspoň. Ale já skáču do díry a je po mně, no. Tak to bylo dobrý, no. A zrovna jsem byl na pirátský lodi a to vypadalo, že by to mohl být konec, protože to bude nějaký ten hlavní pirát a ten bude na pirátský lodi, že jo. Jsem zvědavej. Že bych si to dal ještě jednou. Asi to dám ještě jednou. Ne, naposled. Ale teďka už jsem nepřišel na nic, co by mi pomohlo. Tady to mi přijde pořád divný. Ty koule, co jsou tamhle na stromě, úplně nesmyslně. K ničemu. Že by nešli sebrat. No a tady nesmím moc blbnout, já tady mám vlastně málo životnosti. Počkat, houba. Což mě odpinkne úplně na konec. Do dalšího levelu. Neodpinkne. Takže se musím vrátit a všechno tady dodělat. No, ale tak jako mohlo se stát, no. To zkusím ještě jednou. Ne, ale mě to hodilo do díry tentokrát. Tady zatím srázem, na něj nemůžu došáhnout, i když mu píchám nůž přímo do hlavy. Tohle se jim tou koulí. Musím nějak opatrně to přeskočit, aby mě to nesložilo. Tady to přeletím. Zmizí a je klid. Nebudu si sbírat ty věci, to by dopadlo špatně, je pod tím díra. Tady si to takhle přeletím. No, tohle je podle mě nejtěžší level. Ne, to je nebezpečná zeď tohleto. Musím nějak takhle skočit do báby, hned jí zabít. Teď to jsem si bral a vždycky to bylo nebezpečné, tak si to vemu znova. No, mi to padá na hlavu. ...37 životnosti. Dobře, sejmutej. Sežral jsem všechnu životnost, takže je to dobrý. Tady mě dělo netrefí. Lítání. Tomhle skočím za krk. Sejmu ho. Rychle mizím pryč, než to po mně začne pálit. Tady je ta bába za stalagmitem. Schytala to. Tady jsem to schytal já. Tady je to blbý místo. To je přesně ono, co jsem nechtěl. Já tam tu kouli nechám, už ji na ní nikdy nebudu šát. Tady je ta houba, když ji potřebuju.
To je zase takhle blbě nad dírou, já na ní asi... Asi na ní nekašlu. Tak. No, stejně. Zase nevyplatilo. No, je životnost. By se mi hodilo, ale to asi nedoženu. Nebo že by jo. Jsem to dohnal. Tak jo, tak to je dobrý. Pavouku blbej, nevidíš, že skáču. Ne, hnusná koule, nechci. Ještě navíc, no už jsem myslel, že tady na nic. On je tady tenhle ten blbec a já jsem neskočil pořádně, no tak to už nedám. Tak hezky mi to minule šlo. Jeden život. No, sice můžu dostat bonus, ale... Dostat druhý život, to je stejně o ničem už. Ty netopejři, nebo co to je? Půl hodiny to čeká, než to zaútočí. Je nejtěžší to, že mě přerušejí ten skok, když mě něco trefí. No, třeba teď. Co to je? Tak hranatá koule. Další hranatá koule, to budou určitě nějaký ty 50 tisíce, abych měl velký skóre. Ještě 4 života. To docela jde. No a tady je konec. A můžu jít. No, to je hezký a život jeden. No, to je na prd. Mě to nedalo žádný bonusy. Já jsem něco nesebral někde. No, tohle bych měl jednoduše přežít, takže to nepřežiju. Ježiši Maria, teď mě tady budu dělat terč. On se o mě zabil radši, když to viděl. No, teď musím odstřelit to a rychle skákat, aby to trefilo. No nic. No. Neprůchozí houby. A navíc jsou průchozí, když mají dlouhou nohu. Když mají krátkou nohu, tak jsou neprůchozí. Osm životnosti to jde. Takže v tomhle problém už nemám. Lítání mám taky na maximum. Hele, životnost. 67. Bába. Dostane koulí. Abych mohl, kdybych šel za ní, za tou koulí, tak bych mohl sejmout i tohle. Jak to, že tohle mi nepřerušilo ten skok, když mi to trefil do hlavy? A když je pode mnou díra, tak mi to přeruší skok. Lítání vůbec nepoužívám, takže to mám na maximum. No, tady zase ta kulatá koule, ale trošku jiná. Co kdybych ho někdy teda zapích? A on zmizí, no. Zmizel, ani se mu nestihl zapíchnout. Tak už mám dva životy, no. Za 100 tisíc. Teď to nabíhá rychle. No. Takže pozbíráme. Co jde. Tak koukám, tak to asi moc nebude tentokrát. Tady to bych chtěl. Jestli to jsou nějaký extra body. Přidalo mi to nějaký body, možná 10 tisíc. Tak životnost. No, jsem přesně nechtěl, aby mi to sežralo tu kouli, protože... Ale dole je bába, ta je hodná. Je v pohodě. 97 životnosti.
Budu mít za chvíli i 100, ne? 100 jde. Asi nejde. A to tam nějak nebude místo. 98. Měl jsem 100? Takže to jde? No pojď. No půjdeš stejně, já to vím, no. Hlavně, že zdržuje. Střel si? Já u mě do hlavy, jo. To jsem nemyslel zrovna. Taký blázen by šel spodem. Tam přeskakovat ty šutříčky. Ježišmarja, pavouk na hlavě. Ale životnost. A hned jsem to schytal. Dobrý. Nevím, jestli se mám vracet, abych si tady dobral něco. Ale tam to už tam radši nechám, to je moc ukraje. Vlastně nemusím mít všechno, když mám 90 životností. Měl jsem předtím 4. Taky mi to stačilo. Au! Střílet na člověka, když je v kleci. Otoč se. Jak si pryč, odsáď. Bába je na mě naváděcí. Ale budu se přeletět, pavouk blbej. Co to? Já tam letím. Ono to... To lítání je tak blbý. Co to je? Já když jsem dal šikmo, tak to letěl úplně na druhou stranu, než jsem chtěl. To nechci, já chci už do exitu. No konečně. Tohle si vemu. Nevím, proč tenhle ten šéf... Jo, nebude to ten hlavní záporák, že by jako zdrhnul a já zase jdu za ním. Možná jo? Proto takhle divně mizí. Uf, tak to lítání mě vyděsilo teda, protože já letím a dám... To lítá prostě divně. Já letím šikmo doprava nahoru a chci to změnit doleva nahoru a ono to nejde. Musím to jen nějak pustit a pak znova, pak teprve se otočí. A předtím jsem dával na jednu stranu, ono to naschvál šlo úplně na druhou. No vyděsilo mě to strašně teda. A teď bacha na ty neviditelný ohně. Nechtěl lítat, já chtěl skákat. A mě budou padat šutry na hlavu, nebo co to je. I s pavoukem, no. Mám 87 života. Jsem si do toho krásně vlez. 81. A tady zase ten útok na bábu. Ne, to není bába. Jo, tak to nebylo ono. Co jsem myslel. Tohle bylo jednoduchý. Tamhle bylo lítání, na to asi kašlu. Já to tady zabiju a teď se podívám, co mi dá tohle. To mám 202. 203, to mi dá 1000, jo. Cože? Taková blbost. No jsem čekal teda aspoň těch 10. Dobrý. Tohle si teda vemu, když mám trošku ubráno paliva. Co ten tady zase otravuje? Nevidíš, že už nemá šanci? Vždycky mi útočí na hlavu, s tím nemůžu moc dělat. Tak, tohle přeletím. 92 životnosti. Tak. Ještě tenhle ten šílený level. 9 pirátů. Proč se tam vracím? Proč to dělám? Proč takhle riskuju zbytečně?
Mám 90 životnosti, tak si mám tady to bezpečný. A žádný blbosti nezbírám přece. Třeba tuhle blbost dole radši sbírat nebudu. To je tam takový úzký, blbý, tam nechci. Dobrý. Jo, teďka budu muset tohle odpálit, sejmout ho. Jako nemusel bych, ale pomáhá to. Něco se trefí, že jo, samozřejmě. Šutry na hlavu a ještě koule do hlavy. 86, trošku jsem si nechal ubrat, tady bude zase... Nebude, jo. Ten blbej blb. Mě zase přerušil skok. Víš? Nevím proč, když jsem se dotknul nějak vršku jeskyně, že se to přerušilo teď taky. Ne, nebezpečná zeď tohleto. Ne, šutr padající. Ne, tam taky radši nejdu, i když to vypadá lákavě. Jdu horem, ze zhora můžu vždycky aspoň padat dolů. Au, au. Tohle je ten, co mě zabil. Tak mě No tak už vidíme, že to neuvidíme dál. Tak to jsem nečekal, že to nejtěžší nakonec bude to, že nepřátelé mi přerušují skok, když mě trefí. Toho jsem nečekal teda. 72 životnosti. To je zase na druhou stranu dobrá věc, že ta životnost se nějak jako neresetuje. Když si ji naberu, umřu a pak ji mám dál. Šutry do hlavy, dělejte, chci šutry, tak, aspoň jeden. Tak. Houba, no. Tý furt pořádně nerozumím. Trošku mě to tady naklepalo. Tohle je ta blbá koule, kterou nechci. No ale to i bez ní. Netopejre, nech toho. Co to bylo? Proč se to stalo? Teď už bych byl na lodi. Ach jo, to je škoda. No tak to neuvidíme. Já už nemám nervy na ty zlomyslnosti, co mi to dělá. Vždycky vyskočím a tam vždycky riskuju, když skáču prostě. Že se někde rychle něco objeví a vystřelí a pošle mě to do hlubin. No. Zase je tam ta růžová šílená barva. Podle toho úvodu, co tam byl na začátku, i to podle tohohle loga a všeho, to vypadalo na nějakou hrozně vošklivou hru. Ale potom, když se tam objevila ta grafika, tak to vypadá hodně pěkně teda. A nevím, co to má znamenat, takovýhle kontrast. Rychlý intro, hned vím, o co jde, a nemusím půl hodiny tam něco sledovat, to je paráda. Ovládání je celkem dobrý, ale mám k tomu nějaký výhrady, no. Protože ty kolize, to je strašný. Protože tam já prostě vyskočím, tam je normální zeď s plošinou nahoře, tak čekám, že vyskočím, dotknu se té zdi a ještě po ní jako takhle jak vyjedu nahoru ten zbytek toho skoku, ale ne. Jako většinou to asi jde, ale zrovna tam někde to nejde. Přeruší mi to ten skok a schodí mě to dolů dírou, která tam není u té zdi. Takže člověk pak musí se bát na každém kroku někam prostě popojít jenom.
Což se ani člověk nebojí těch nepřátel všech. Ten pavouk je taky blbej, protože náhodně padá zrovna mě na hlavu. Ten nepadá do nějakého místa, kde to má nadefinovaný, ale prostě vždycky tam, kde jsem já, mě na hlavu. A zase, když se mi to stane ve výskoku, tak mě to může zabít. Jinak to vůbec není nebezpečný, stačí jenom sekat a ono to hned zabije. Ten oheň je teda zlej, ale jakmile člověk zjistí, že když do něj šlápne, tak skoro okamžitě umře, tak potom už si dává bacha, takže v tom taky nevidím problém. No a nejhorší jsou ty kolize, no, podle mě. Nejhorší ty kolize a to, že ty nepřátelé tou střelou mi zrušejí ten skok. Ale asi potom by to bylo moc asi jednoduchý, no, kdyby to tam nebylo tohleto, nevím. Každopádně moc příjemný to není, no. A ty první dva levely se tam opakují dvakrát, trošku se jenom změní paleta barev, což je trošku lamácký teda, no. A díky tomu teda předpokládám, že tahle loď byl poslední level. Když ty dva tam opakujou už, pak ještě dají teda nějaký navíc. A nebo že by to tím jenom natahovali a bylo tam třeba ještě 10 levelů. Tak je to možný, no, ale moc se mi tomu nechce věřit. A chtěl bych vidět, co je ještě zatím, no. Ale to zase, když tak někdy příště, protože teďka ještě se o to snažit, jestli by mi to vůbec ještě šlo. Jako předtím jsem tam měl dost životu a teďka s posledním jsem se tam dostal. Předtím taky. Teď ty opakované pokusy, to je zlý. A ta houba, tu jsem pořádně nepochopil, jestli ji opravdu nějak ovládám, jestli dám nahoru, do strany držím, nebo jestli prostě samo mě to někam kopne. A taky jsem nepochopil, když mě houba kopne úplně do konce, tak nemusím zabíjet ty piráty a rovnou do dalšího levelu. Jako je to dobrý, ale divný. A blbý v tom, že když mě tam nekopne, tak já se musím vracet a pozabíjet zase. A možná to je takový, jako, takový losování, jestli to vyjde nebo nevyjde, a když to nevyjde, tak se hold musím vrátit. Na druhou stranu zase, když umřu a jdu od začátku, tak tu houbu určitě využiju, protože proč ne? A minimálně mě to posune o kousek dál bez práce. No. To lítání ale je šílený, jak jsem říkal teďka na konci, protože já jsem potřeboval jenom letět šikmo a ono to letělo úplně na druhou stranu. Asi kam, kterým směrem to odstartuje, tak jenom tím šikmo to letí, nebo já nevím. No prostě když letím šikmo a chci letět, změnit to na tohle, tak to nejde. A letí to furt tam, i když dávám úplně na druhou stranu. Asi musím pustit na všechny strany, aby jsem se zastavil ve vzduchu a potom teprve změnil ten směr. Jinak to letí furt na druhou stranu úplně v obráceně a člověk neví, co se děje. Takže to je šílený. A určitě by to šlo vymakat. Cítím, že bych se dostal dál. A u těch nepřátel mi trošku přijde nespravedlivý, že oni střílejí, když já nemůžu. Takže já když jsem pod nima, tak se tam musím nechat zabíjet. Musím je rychle vyřídit. A taky dost často musím skočit do nich. Oni jsou ještě naváděcí na mě, že když jsem na jejich úrovni, tak jdou po mně. Takže když kamkoliv vyskočím, tak hned jdou po mně, než se tam zorientuju, než vůbec přistanu, tak už může být ve mně a už mě může zabíjet. A někdy se stane, že já toho, třeba toho s tou pistolí, tak já ho normálně kuchnu na jednu ránu a je po něm. A jindy jsem do něj sekal víckrát, nebo jsem stál i v něm a furt mi to ubíralo a furt neumíral. Takže nevím proč, jestli je to nějaký jiný druh, nebo blbě jsem stál nějak, nevím. No škoda, že jsou tam ty chyby v těch kolizích a tak, no, že prostě v tom, co to je za level, to je druhý, no, a čtvrtý. Ten zelený a růžový v té jeskyni, tak to je úplně, tam se bojím udělat krok někam, něco, jenom spadnout z plošinky na plošinku, jako šikmo, že se někam propadnu a popojdu kam nechci. To je taková strašná nejistota v tom, což je škoda. A na druhou stranu je zase vymakaný, že on tady automaticky leze třeba do těch, po těch úrovních, že to nemusím všechno vyskakovat. Takže má to vymakaný věci, ale ještě by to chtělo trošku domakat. Takže vypínám. A vylosuju hru na příště. Zapnu tam seznam, odsunu se. Vymažu ho ze seznamu Petra. Petr Pan a Piráti. Odstranit. Tak odečtu posílení platform.
Tak a vylosuju platformu, z čeho budu hrát. Zřejmě to bude zase NES. Už byl asi třikrát za sebou. Tak uvidíme. A nebude. A bude to Amiga. Tak to jsem teda zvědavej. Co to bude tentokrát? Tak. Já nevím, jestli teďka... Asi bych to stih, že bych řekl, že tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A za to získáte tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka to bude něco z Amigy. Jen co se to tam naplní. Musí se častěji losovat Amiga, aby se to tady načetlo rychlejš. Až ty hry ubydou trošku. Já nevím, jestli jsem to... No, asi jsem to zmáčk. Jo. Tak zvětšuj se, ne? No. A jdem. Colossus Chess X šachy. To budou nějaký šachy. Námi se znám akorát jedny a to je Battle Chess. To jsou ty animované, jak se tam mlátí ty figurky. Ale tohle to neznám. No jiný neznám. I když, ať to může být, co to může být, tak jiný šachy prostě neznám. A ať to, je, ať to jsou jaký jsou to šachy, tak mi to nepůjde. Hleda bych tam šlo navolit, že je ten počítač úplně blbej. Jenže pak to asi není zábava, jo. By musel být tak jako poloblbej. No na mě spíš tak skoro úplně ne tak blbej. Pak by mě to bavilo a měl bych i nějakou šanci možná. To by musel myslet počítač také na jeden tah dopředu a i to by bylo na mě asi moc. No i když, no, to by bylo asi moc. No. Musel by jeden tah myslet a pak pět vůbec nemyslet. A pak zase jeden myslet. Jo, to by možná šlo. No tak uvidíme příště, co to bude. A určitě to bude 2D. Nějaký základní, podle mě. Uvidíme.